My tady budeme číst z Matoušova Evangelia z 5. kapitoly od 27. do 30. verše, kde Pán Ježíš Kristus říká, Slyšeli jste, že bylo řečeno, nescizoložíš. Já však vám pravím, že každý, kdo hledí na ženu tak, že po ní zatouží, již s ní zoložil ve svém srdci. Jestliže tě tvé pravé oko svádí, vyjmije a orhoď od sebe. Nebo je pro tebe lépe, aby zahynul jeden z tvých údů, než aby celé tvé tělo bylo vrženo do geheny. Jestliže tě svádí tvá pravá ruka, utní a odhoď od sebe. Nebo je pro tebe lépe, aby zahynul jeden z tvých údů, než aby celé tvé tělo odešlo do geheny. Pane Bože, Otče náš, mi ti Děkujeme za tvého syna, Pána Ježíše Krista, který přišel na tuto zem a který nám zjevil tvou spravedlnost. Děkujeme, Pane Bože, za to, že jsi nám byl tak moc milostiv, že jsi nám ukázal, že naše vlastní spravedlnost nemá na to, aby naplnila tvůj svatý standard. Děkujeme za Pána Ježíše Krista, který žil spravedlivým životem, který nezřešil skutkem, myšlenkou, motivem, který měl vždy jen svaté, čisté myšlení. A děkujeme za to, že je to On, který nám vydobel spasení. Bože, vyznávám, že jsem dalek toho, aby má mysl byla čistá, aby byla svatá. A děkuji ti za tvou trpělivost se mnou, děkuji ti za tvou trpělivost s naší rodinou, děkuji ti za tvou trpělivost s naším sborem, Bože, my tě prosíme o to, aby si požehnal své slovo dnešního rána. Prosíme tě o to, aby si nás pročišťoval, proměňoval. Prosíme tě o to, aby si nám pomohl nemít pouze náboženský, čistý život navenek, ale aby naše nitro bylo čisté ke tvoji slávě pro naše dobro. Bože, my ti děkujeme za tvé slovo i dnešního dne a děkujeme za to, že ho můžeme slyšet takto společně na jednom místě, a tak nám pomož se nyní soustředit, a směřovat naše myšlenky k tobě. A prosíme tě o to, aby si pracoval v srdcích každého jednoho z nás, tak jak ty nejlépe dovedeš a tak jak ty nejlépe uznáš za vhodné, tak jak ty jediný víš, co je v našich srdcích. Za to tě prosíme ve jménu našeho drahého spasitele, Páne Ježíše Krista. Amen. Amen. Můžete se posadit. Pán Ježíš v tento moment v Matoušově evangeliu pokračuje v odkrývání pošetilosti, spolehání se na vlastní spravedlnost. To je to, co Pán Ježíš Kristus dělá tak jak konfrontuje farize, tak jak konfrontuje lidi, kteří jsou kolem něj. Farizové a učitelé zákona se chlácholili tím, jak svědomitě dodržují boží zákon, že to je čím byli známi. Podívejte se na mě a podívejte se na všechny ty věci, které dělám a které dodržuji. A chlácholili se tím, jak sami svou silou se dokáží dostat do nebe. Říkali si, nikoho jsme nezavraždili, jsme lepší než zbytek společnosti. Nepodvádíme své manželky, aspoň ne fyzicky. Jsme lepší než zbytek společnosti. A když už se musíme rozvést, tak je to v souladu s božím zákonem. Jsme lepší než zbytek společnosti. Jednoduše řečeno, farizové si mysleli, že jsou dost dobrými pro nebe, že jejich vlastní spravedlnost je dostatečná pro to, aby je ospravedlnila před svatým Bohem, a potom přichází pán Ježíš Kristus a tuto jejich mylnou představu drtí, rozmetá. A ukazuje všem, že jediná spravedlnost, která je Bohu přijatelná, je spravedlnost srdce, kterou nikdo sám nemá ze své vlastní síly. A pán Ježíš přichází a ukazuje, pokud se chcete dostat svou vlastní spravedlností do nebe, potom musíte být spravedlivými, jako je spravedlivý Bůh. Pán Bůh nás nebude jednoho dne soudit pouze podle skutku, to zajisté víte, že. A Pán Bůh se nepodívá pouze na váš život a nepodívá se pouze na to, co jste vykonali ve svém těle, ale, ale pán Bůh nás bude soudit a bude soudit celý svět zejména podle toho, co se odehrávalo v našem srdci, jaké byly naše motivy, jaké byly naše myšlenky, jaké byly naše tužby. A tak můžete stát zakazatelnou. A kázat kázání a kázat horlivé kázání a kázat biblické kázání, jenom k tomu, abyste byli schlenáni Bohem jako nevěrný služebník, který kázal horlivě, proto aby on byl oslaven. Můžete zpívat a vést nás tak jedinečně, jak nás vedly sestry v písních, jak nás doprovázeli na hudební nástroje a svým, svým hlasem, tak jak jsme se přibližovali tomu, jaké to bude v nebi, až budeme oslavovat Pána Boha. A přesto můžete Řešit, protože vaše motivy budou naprosto zvrácené. Můžete být lepší než váš soused. Můžete být věrným manželem, dobrým otcem, neopíjet se a přesto být shledán vinným u Božího soudu, protože Pánu Bohu nejde pouze o to, co děláte navenek, ale o to, jak jste ve svém srdci. A proto jde, Pán Ježíš, hlouběji než k povrchnímu dodržování Božího zákona. Ježíš jde za fasádu toho náboženského života. A odkrývá temná místa našich srdcí. A možná i dnešního rána bude odkrývat temná místa vašich srdcí, tak jak rosteme v Kristu a tak jak i nadále usilujeme o posvěcení. Tak jak ukazuje farizeumi nám, jak na tom skutečně jsme. Jak daleko jsme od dosažení božího standardu. A to i když v porovnání s ostatními lidmi jsme na tom možná daleko lépe, než, než zbytek vaší ulice. A to první, na co pán Ježíš opět poukazuje v těchto šesti příkladech, my jsme dnešního rána v tom druhém, v té své druhé ilustraci, to první, co vidíme, první bod kázání je omyl vlastní spravedlnosti. Že pán Ježíš dává šest příkladů toho, jak si farizovi mysleli, že mají žít toho, jakým způsobem ve své vlastní tradici vyučovali lidi, kteří byli pod nimi. A tak, jak dbali pouze na to venkovní a pán Ježíš znovu a znovu v příkladu za příkladem se bude vracet tomu, jak ten jejich pohled a jejich tradice je prázdná a je omylná, jak vás nikam nedostane a potom nám ukáže, co je skutečná boží spravedlnost a potom v některých případech nám k tomu dá i jeho vlastní aplikaci, jak bychom na toto slova měli reagovat. A tak dnešního rána to není jinak. Pán Ježíš říká a poukazuje v první řadě na omyl vlastní spravedlnosti. 27. verš. Slyšeli jste, že bylo řečeno předkům, nescizoložíš. A opět je to od dnešního rána, stejně jako minulý týden. A problém nebyl, že by se jednalo o nějaký mimobiblický příkaz, že? A toto jsou věci, které byly v božím zákoně, konkrétně v Exodus ve 20. kapitole 14. verši nám boží slovo velice jasně říká, nebudeš cizoložit, nescizoložíš. Což znamená přesně to, co si myslíte, že to znamená. Že? Není v tom nic skrytého, není v tom nic, nic zahaleného, je to zřejmé, když rozumíme tomu slovu. Nebudete v cizím loži, nebudete v posteli s někým jiným, než kdo je vaší manželkou nebo manželem. Intimnost patří pouze mezi jednoho biologického muže a mezi jednu biologickou ženu v posvátném stavu, vztahu manželském, který ustanovil pán Bůh. Manžel má být věrný své manželce, manželka má být věrná svému manželovi. A to je to, co to přikázání znamená, ale farizové, i když se správně odvolávali i zde na boží zákon, nebudeš cizoložit, nescizoložíš, tak ale nerozuměli tomu, anebo nechtěli rozumět tomu, že toto přikázání jde hluboko pod povrch, že nezůstává pouze u toho, co děláme s našima rukama, co děláme s naším tělem, a Ježíšovi, z té Ježíšovy reakce my vidíme, že farizové toto přikázání naprosto vypráznili jeho skutečného významu. Omezili ho právě pouze na fyzické skutky. Nikam jsem nešel, nikoho jsem se nedotkl, nikoho jsem nepolíbil, neskončil jsem v cizím loži, anebo jsem neskončil v mém loži s cizí ženou a proto jsem svatý, proto jsem čistý, zatímco srdce nechali naprosto mimo. A tak navenek byli skvostnými, že? Když jste se na ně podívali, měli příkladný život. Byli nádhernými, byli věrnými manželi, ale dle Ježíšova svědectví to byla jenom ohyzná fasáda. Byla to, byla to, jenom, byla to jenom zem, byla to jenom zeď, byla to jenom potěmkinová vesnice. Pamatujete si na potěmkinový vesnice? Když přijížděl nějaký papaláš do určité vesnice, do určitého města, tak aby všechno vypadalo milionově, tak... Přední fasáry domů se obílily a namalovaly a spravily a ta silnice, po které jel, tak byla vymydlená, vypucovaná, zatímco zbytek města byl prohnilý, schnilý, a plesnivý a plný, plný odpadu. Přesně to, přesně na to pán Ježíš poukazuje v Matoušovi ve 23. kapitole, ve 25., 6., 7., 28. verši. Je to, je to v té sérii běda, kdy pán Ježíš promluvá k farizeum a dává jim jedno běda za druhým běra vám, běra vám, běra vám, ale konkrétně v těch 25, 25. verši pán Ježíš mluví o tom vnitřku a vnějšku a mluví o tom problému toho, jak nejde jenom o to být čistý navenek, ale, ale jak, jak, jak v první řadě musí farizové i lidé, i, i my, být čistý uvnitř. Pán Ježíš říká, běra vám, učitelé zákona a farizové pokrytci. Vy, kteří jste jiný navenek a jiní uvnitř. Vy, kteří nemáte ve svém životě žádnou integritu. Integrita znamená, že to, co je navenek, je propojené s tím, co je země. To, co se odehrává navenek, vychází znitra. To je, to je ta celistvost člověka. Věra vám, učitelé zákona a farizové, a pokryci, protože čistíte číše a mísy z mějšku, ale uvnitř jsou plné chamtivosti a nezdrženlivosti. A to slovo nezdrženlivost v tomto případě je velice zvláštní. Nezdrženlivost znamená, jste bez sebeovládání. A cizoložství, smilstvo je důsledkem toho, že se nese, ovládáme. Myslíte si, že to nebyla pravda i o otázce cizoložství a smilstva? Samozřejmě, že byla. Byli plní chamtivosti a plní nezdrženlivosti. A ta se projevovala, projevovala konkrétně v jejich životech, že, že ve své mysli se ovládali slepý farizej ve 26. verši napřed vyčistí vnitřek číše a mísy, aby se stal čistým i jejich zemějšek. Ve 28. verši pán Ježíš pokračuje a říká, taky vy se na venech zdáte lidem spravedlivý, ale uvnitř jste plní pokrytectví aby bez a bezákonnosti. A bezákonnost znamená, že uvnitř jejich nitra, uvnitř jejich srdce, uvnitř jejich mysli jdou naprosto proti příkazům božím, Navenek je dodržují, ale uvnitř jsou plní bezzákonnosti. Jednají svým vlastním způsobem, nechávají svoji mysl a své srdce, aby šla naprosto proti Pánu Bohu. A tak význam Božího zákona nebyl pouze v těch tělesných věcech, ale v první řadě byl v srdci, byl o srdci, o postoji i vašeho srdce, o čistotě a svatosti i vašich myšlenek. A tak, přátelé, tady je to, co je velice důležité dnešního rána. Není jedno, co se odehrává ve vaší mysli. Není jedno, co se odehrává ve vaší představivosti. Není jedno, na co myslíte. Není. Dnešní skažený a bezbožný svět se i vám snaží namluvit, že to, co se ve vaší hlavě odehrává, je pouze vaší soukromou záležitostí. Že můžete myslet na co chcete, že můžete fantazírovat, jak chcete, že můžete nechat vaši mysl a vaše srdce utíkat na různá místa a nebude to mít žádný důsledek. Je to vaše soukromá záležitost. A ten dnešní, skažený, bezbožný svět vám se bude také snažit namluvit, že nezáleží ani na tom, co děláte se svým tělem, že? Je jedno, s kým jste, je jedno, kde s ním jste. A můžete číst nejrůznější statistiky a nejrůznější vědecké výzkumy o tom, jak je to dobré, jak je to prospěšné, jak strašně staromodní je jeden muž s jednou ženou na celý život. Jak nás evoluce stvořila k tomu, abychom byli promiskuitní. Jak je to dobré pro manželství, když se s našimi manželkami díváme na nemorální věci, jak je vhodné, když příležitostně jsme s někým jiným. Že hlavní, co je potřeba, je uspokojit vaše tělo. Máte hlad? Běžte se najíst. Máte žízeň? Tak se běžte napít. Máte potřebu a tužbu v intimnosti? Běžte ji uspokojit. A pak přichází pravda božího slova, která je jako noc a den. A nejenom jako noc a den v protikladu proti moudrosti tohoto světa, ale, ale jako tisíce sluncí v protikladu proti tisícům černých děr. Je to, je, to, je, to, je to úplně z jiného světa, je to úplně z jiné moudrosti, je to úplně z jiného, z jiné demenze. A v prvním listu korinským, například v šesté kapitole, v patnáctém verši a poštol Pavel, vedený duchem svatým, zapisující boží slovo, říká, nevíte, že vaše těla jsou údy kristovými? Záleží na tom, co děláte se svým tělem a záleží na tom, co děláte ve svém těle. V 18. verši, proto utíkejte před smilstvem, kdo však smilní, hřeší proti vlastnímu tělu. V 19. verši, neboť nevíte, že vaše tělo je svatyní svatého ducha, který je ve vás a kterého máte od Boha. Nevíte, že nejste sami svoji, byli jste přece koupeni za velikou cenu, oslavte tedy svým tělem Boha. Záleží na tom, co děláte se svým tělem. Záleží na tom, co se odehrává ve vaší mysli. Vaše tělo zde není pouze pro fyzický požitek, není zde pouze pro to, abyste si užili, naplnili ho, uspokojili jeho chtíče, potom zemřeli a tělo šlo do hrobu. Ne, vaše tělo je svatyní ducha svatého. I vaše tělo bylo vykoupené svatým duchem, bylo vykoupené pánem Ježíšem Kristem. I ve vašem těle, stejně jako ve vaší mysli, máte ve všem oslavit pána Boha, máte žít zbožně. A tak katastrofický omyl světa je, že říká, je jedno, co děláš se svým tělem. A smrtelný omyl farizeů a jejich tradic byl, že mezi řádky říkali, je jedno, co se děje ve tvém nitru. Že oni si mohli říkat, my jsme lepšími než svět, protože svět říká, je jedno, co děláš se svým tělem, my jsme lepšími než oni. Ale dopouštěli se stejné chyby jenom na jiném místě, když říkají, je jedno, co se odehrává ve vašem nitru. A pán Ježíš konfrontuje oba tyto pohledy a ukazuje nám skutečný význam božího zákona. A ukazuje nám, jak hluboko boží zákon jde, A to je to, co vidíme ve 28. verši, ve druhém bodě dnešního textu, dnešního kázání kde vidíme pravdu boží spravedlnosti. Zaprvé jsme viděli omyl vlastní spravedlnosti, omyl toho, když se snažíme sebe ospravedlnit svými vlastními skutky a pán Ježíš ve své dobrotě nám na druhé straně ukazuje a konfrontuje nás s pravdou boží spravedlnosti. Já však vám pravím, že každý, kdo hledí na ženu tak, že po ní zatouží, již s ní zcizoložil ve svém srdci. A tato slova přichází od toho, který na konci Matoušova evangelia řekne, byla mi dána veškerá moc na nebi a na zemi. Tato slova přichází od věčně existující druhé osoby Boží trojice. Tato slova přichází od Pána Ježíše Krista, který je stvořitelem viditelného i neviditelného. Tato slova přichází od Pána Ježíše Krista, který je autorem manželství, který je dárcem intimnosti, který je ten, který nás stvořil a který ví, jak život funguje nejlépe. A který je také tím, který dává boží zákon, který přináší boží zákon, který zjevuje boží zákon. A pán Ježíš říká, každý, kdo hledí na ženu tak, že po ní zatouží, již s ní zoložil ve svém srdci. Vidíte, co pán Ježíš říká, muži, bratři? Ježíš nespochybňuje přikázání nescizoložíš jako něco zastaralého. Všimli jste si toho? Přikázání nescizoložíš bylo napsáno Mojžíšem, v první řadě samotným Bohem, protože je to pán Bůh, který dal ten zákon možná nějakých 14 let před Kristem. My bychom si řekli, po 1400 letech je jiná doba. Po dvou tisících letech od Krista je jiná doba. Jsme v 21. století. A Pán Ježíš přichází k tomuto božímu přikázání, které je neměné a bere ho jako neměné a vůbec nespochybňuje toto přikázání jako něco zastaralého. Nepřikází a neříká, že je jiná doba. Tyto věci byly, byly, byly staré, jsou zastaralé. A dnes jsme vědecky došli k nějakým jiným závěrům k tomu, jak manželství funguje nejlépe. Není to něco přežitého. Ne. Boží standard pro manželství je nemění, a s ním také hranice intimnosti. Manželství i intimnost. A to, kam patří, patří intimnost, jsou neměné. Jakákoliv intimnost mimo manželství je hříchem proti svatému Bohu. Ale tady to nekončí. Nejde jen o to, co děláte se svým tělem, pán Ježíš nám poukazuje na to, že jde také o to, co se odehrává ve vaší a mojí mysli. Každý, kdo hledí na ženu tak, že po ní zatouží ve svém nitru, ve svém mysli, ve svém srdci, již s ní ve svém srdci zcizoložil. A to, o čem pán Ježíš nemluví, pán Ježíš nemluví o tom, že podívat se na někoho je hřích, a pán Ježíš nemluví o tom, že když se nyní dívám na vás, tak tak řeším. A nemluví ani o tom, když muž na ulici zahlédne nějakou vyzývavě oblečenou ženu a odvrátí svoji tvář a zastaví to pokušení ve své mysli, že zřešil. Že? My rozumíme tomu, že ve světě, ve kterém žijeme, se neubráníme tomu, abychom někdy nezahlédli věci, které jsou kolem nás. A když odvrátíme náš zrak a když odvrátíme naši mysl, tak, tak, tak nezřešíme a necizoložíme ve svém srdci. To jednoduše není, co Pán Ježíš Kristus říká. Pán Ježíš mluví o někom, kdo schválně hltá, kdo schválně přemýšlí o těchto věcech ve svém srdci, kdo je schválně vyhledává, kdo, kdo možná omylem zahlédl nějakou vyzývavě oblečenou ženu, anebo nebo dost dobře ženu, která zahlédla nějakého nevhodně oblečeného muže, protože muži, bratři i ženy zápasí se stejnými věcmi, se kterými zápasíme my? Ano, vy možná jste pánem Bohem stvoření na programování, tak, abyste byli více vizuální, ale to neznamená, že ženy jsou imunními a že my nemůžete pokoušet ženy tím, jak vy jste oblečení, anebo tím, tím, jak, jakým způsobem se chováte a tak. Ježíš zde mluví o někom, kdo schválně hltá, kdo schválně přemýšlí o věcech ve svém srdci a ve své mysli, kdo neodvrátil svůj zrak, nebo možná odvrátil svůj zrak, protože jeho žena je hned vedle něj, ale ve své mysli utíká a přemýšlí a cizoloží. Ježíš mluví o těch, kteří se dívají proto, aby uspokojili své hříšné touhy. Jaký to má výsledek? Je jedno, co se děje v naší mysli? Páne Žíž říká, že není. Již s ní zcizoložil ve svém srdci. A tak muži, bratři, nenechte se zmílit. Hledění není kořenem, ze kterého by potom přišlo ovoce hříchu. Hledění není kořenem. Hledění není problém. Problémem je naše srdce. Problémem je naše hříšné srdce. Ovocem je hledění. Ovocem je touha. A to je proč řešení nemůže být nikdy pouze fyzické, ale v první řadě duchovní. Pán Ježíš říká v Matoušovi 15. kapitole 19. verši, neboť ze srdce vycházejí špatné myšlenky, vraždy, cizoložství, smělstva, krádeže, lživá svědectví a urážky. Problém je naše srdce. Ovocem je, že jsme hleděli. Ovocem je, že jsme dychtěli a že jsme toužili. A proto to řešení i v, tom, i v, té aplikaci, které pán Ježíš bude dávat, my si uvědomujeme, že v první řadě není fyzickým řešením, ale, ale musí být řešením, které se zaměří na naše srdce, jak by kdokoliv mohl obstát před Bohem se svou vlastní spravedlností, když jeho vlastní srdce je v tak hrozném stavu. Jak by kdokoliv s Faryzou, jak by kdokoliv z nás dnešního rána si mohl myslet, že se můžeme postavit před spravedlivého Boha a nabídnout mu naši spravedlnost, když podle božích standardů naše spravedlnost už v našem srdci je naprosto nedostatečná. Já už jsem to zmínil jednou a zmíním to ještě jednou. Ženy, sestry, tyto věci zajisté platí i pro vás. My jsme někdy v minulosti mluvili o těchto věcech a mluvili jsme o tom, a že je dobré a zbožné pro sestry se oblékat cudně, proto aby muži nebyli pokoušeni. A my, my si uvědomujeme to, že i když ženy jsou necudně oblečeny, že to není jízdenka k tomu, aby muži šli a hřešili, že nikdo se nemůže vymlouvat na to, já jsem zřešil, protože někdo jiný, že? A, nikdo nemá tuto svobodu. Hřích někoho neznamená, že my můžeme jít a, a hřešit. A, na jejich úkor nebo, nebo kvůli těmto věcem. A já si pamatuju, že před několika lety, když jsme o tom mluvili, a nebylo to naposledy, když jsme o tom mluvili, že některá ze sester zmínila, víš co, ale, ale, ale my s tím zápasíme také. <laughs> Někteří muži a, a bratři ve zborech a v kostelích a na konferencích eh, chodí vyzývavě oblékání. To je takový ten moment, kdy se vám rozsvítí žárovka, že tyto věci nejsou pouze pro muže. Pán Ježíš mluví k mužům, možná protože mezi nimi je to větší problém, ale, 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 ženy zápasí s tím, že se dívají na věci, na které by se neměly dívat. Ženy zápasí s tím, že ve svém srdci uh, utíkají ve svém srdci a ve své mysli na mnoho různých směrů. A, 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 a když potom vidíte i, i v křesťanských kruzích, jak se některé ženy chlubí tím, na jaké nemorální filmy šly s dalšími sestrami, tak vidíte, že tyto věci jsou stoprocentní pravdou. Ale já bych stejně v tento moment chtěl dodat něco, co říká Arthur Pink, který dodává výborný postřeh, který by nám všem měl být varováním. A já říkám, který by nám všem měl být varováním, protože si uvědomuju, že je to jak pro sestry, tak pro muže. Ale možná sestry dnešního rána, hlavně pro vás. Tady co říká Arthur Pink, v souvislosti s touto pasáží. Míněno pasáží v Matoušově, Evangelu 5. kapitole. Pokud je hledění s chtíčem, tak tragickým hříchem, potom ti, kteří se oblekají a odhalují tak, aby opoutali pozornost a chtíč ostatních, nesou stejně velkou vinu. Dívat se s chtíčem je hřích, ale svádět a pokoušet svým oblečením také, jak velká musí být vina mnoha dnešních mladých žen, které se snaží zbudit sexuální vášně mladých mužů, kteří jsou kolem nich. Jak velká je vina jejich rodičů, kteří jim dovolují se lascivně oblékat a svádět mnohé? Typněte si, kdy toto bylo napsáno. Před rokem 1952, před více než 70 lety. Pamatujete na to, jak se lidé oblékali před 70 lety? Já si myslím, že před 70 lety ženy i muži chodili na plavecký bazén od krku pokotníky oblečení. O 70 let později my jsme museli koupit malý nafukovací bazén k nám na zahradu, protože já nejsem dostatečně silný na to, aby jsem šel na veřejný plavecký prostor. Sestry, především pro vás. Přemýšlejte o tom, jak můžete být nápomocnými, pravděpodobně ne v zimě, ale až přijdou letní měsíce. V tom, abyste pomohli vašim bratřím v tom mít čisté myšlenky. Jak můžete pomoci bratrům v Kristu, aby se i v neděli soustředili na Krista. A já vám nemůžu dostatečně vyjádřit, jak moc jsem vděčný za to, v jakém zboru jsem. A za to, jak i naše sestry dbají na tyto věci. To, co já bych chtěl zdůraznit v tento moment, je, že pán Ježíš a písma svatá nejsou proti intimnosti. Když pán Ježíš říká, kdo zahledí, kdo se podívá na ženu a, a po ní ve svém srdci, tak ji s ní ve svém srdci. Přátelé, pán Ježíš ani písma svatá nejdou proti intimnosti. Intimnost je jedinečným, nádherným a dobrým božím darem do manželství abyste mohli jít do mnoha pasáží ve Starém i Novém zákoně, které ukazují, jak dobrá intimnost je mezi mužem a ženou, kteří ji mají jako dár v manželství. Kniha přísloví pátá kapitola 18. až 19. verš. My nebudeme číst všechny tyto verše z určitých důvodů, ale aspoň některé, které můžeme číst dnešního rána. Ať je požehnaný tvůj pramen, raduj se z ženy svého mládí. Ta líbezná laň, ta původná srna, láskou se opájej, její láskou se opájejí ustavičně. Pán Bůh nám dává intimnost do manželství, kde je nádherná, kde je rozkošná, kde je uspokojující. Není dána pouze k tomu, abychom plodili děti, je dána k tomu, aby by byly uspokojeny naše, naše touhy, které nám Pán Bůh dává. A tak problém není intimnost, ta je dobrým darem. Problém je, že pro farizeje to znamenalo pouze to, co děláte na venek. To je ten problém. Pán Bůh ale v první řadě hledí do vašeho srdce. To je druhý problém, který máme. Ano, první ženou, kterou kdy políbíte, může být až vaše nevěsta ve svatební den. A přesto ve vašem srdci můžete být mnohonásobným cizoložníkem. To je to, co Pán Ježíš Kristus říká. Vaše ruce mohou být čisté, vaše tělo může být čisté, vždycky, vždycky jste mohli udělat všechno správně na venek a přesto se postavit před svou nevěstu nebo před svého manžela s tím, že ve svém srdci jste mnohonásobným smilníkem a cizoložníkem. A tak pán Ježíš nejenom, že odhaluje omyl lidské sebezpravedlnosti, nejenom, že nám ukazuje pravdu ohledně božího standardu a boží spravedlnosti, ale pán Ježíš jde ještě o krok dál. A předkládá, jaké radikální důsledky musí jeho slovo mít v našich životech. A to je to, co vidíme ve třetím a posledním bodě dnešního rána, dnešního kázání. Radikální důsledky i pro váš život. Radikální důsledky i pro váš život. Verše 29. a 30. které, které jsou, jak přeskopírá, které jsou v tom stejném smyslu, v tom stejném významu, dva příklady, které se v sobě liší pouze tím, o jakou část těla se jedná a co s ní máte udělat. Ale jinak ten důraz je stejný, je jednotný, jde jedním směrem a pán Ježíš nám ukazuje, jaké radikální důsledky musí jeho slova mít i pro náš život. Jestliže tě tvé pravé oko svádí, vyjmi a odhoď od sebe. Nebo je pro tebe lépe, aby zahynul jeden z tvých údů, než aby celé tvé tělo bylo trženo vrženo do geheny. Jestliže tě svádí tvá pravá ruka, ucní ji a odhoď od sebe. Nebo je pro tebe lépe, aby zahynul jeden z tvých údů, než aby celé tvé tělo odešlo do geheny. A samozřejmě ta gene, uh, gehena, o které zde pán Ježíš Kristus mluví, je, je ta stejná, o které mluvil minulý týden, že je to věčné místo, místo věčného utrpení, je to místo věčného božího soudu, je to místo věčného fyzického utrpení, kde pán Bůh vylévá svůj spravedlivý hněv a soud na všechny ty, kteří šli proti němu a kteří neposlechli příkaz Evangelia, aby činili pokání, aby se odvrátili od svých hříchů, aby vložili svou naději ve vzácného spacitele Páne Ježíše Krista. A tak Ježíš ukazuje, jak radikální musí být i váš boj s pokušením a i váš boj s říchem. Rozumíte tomu, muži, bratři? To je zpráva pro vás. Tady, tady to není nějaká akademická debata o tom, jak by to mohlo být a, a kolik andělů by se vešlo na špičku jehly. Zde je velice jasné poučení, příkaz. Zde je velice jasná instruktáž od samotného Boha, jaký radikální důsledek, jaké radikální kroky musíte ve svém životě podniknout v boji proti hříchu. Pravé oko a pravá ruka jsou tím, co bylo v židovské kultuře vnímáno jako to nejcennější. Proč? Pokud jste praváci, tak rozumíte, že? A pokud míříte a koukáte pravým okem, potom rozumíte, že pravá ruka je tím nejcennějším, protože je to to, čím toho nejvíc vyrobíte, to, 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 čím toho nejvíc děláte. A pravé oko, to je to místo, kde máte nejlepší vizi, kde, kde váš zrak je, je přímý. A tak pán Ježíš říká, že musíte být ochotní se vzdát i těch nejlepších věcí ve vašem životě. Ježíšovi samozřejmě nejde o to, abychom se mrzačili, nejde mu o to, abychom si řezali o, o ruce a vy, vypíchávali oči. Pán Ježíš zde používá tento přehnaný příklad k tomu, aby zdůraznil, jak radikální musíme být. Pán Ježíš ví, že v první řadě je to problém v srdce, ale na druhou stranu nás stejnak Pán Ježíš vede k tomu, abychom dělali i praktické kroky v našem fyzickém životě. Musíte být ochotní se vzdát i těch nejlepších věcí ve vašem životě. Těch, které, kterých si na vážíte, těch, kterých si na ceníte, těch, které jsou pro vás nejdůležitější a i těch, bez kterých si nedokážete představit váš život. Proč? Proto, abyste žili zbožně, posvěceně a Bohu libé životy. To je ten důvod. Muži bratři, nabízí se otázka, jak máte bojovat s pokušením a říchem ve svém životě. Znamenají slova Pána Ježíše Krista, že k této problematice můžete přistupovat ležérně, čekat, že se to nějak samo spraví, hlavně se s ním moc nestresovat omlouvat si váš hřích a omlouvat si, když znovu a znovu ve své mysli utíkáte směrem, kterým byste utíkat neměli? Nebo se máte snad vymlouvat, že to není ještě tak hrozné? Přece jsem ještě neučinil žádný krok, přece jsem se jí ještě nedotkl, přece jsme ještě nešli až za tu hranici? A muži, bratři, naše mysl je prvním krokem. Není to tak? Já bych si dovolil říct, že nikdo nescizoložil, aniž by předtím prvně nescizoložil ve svém srdci. Není to tak? Museli byste být totálně opilými, zdrogovanými, odveženými někam na jiné místo a totálně zvymitým mozkem, abyste scizoložili předtím, než jste scizoložili ve svém srdci. A ten důvod, proč Pán Ježíš Kristus nás volá k tomu, abychom se v první řadě vypořádali s tímto problémem a s mnoha dalšími hříchy, se kterými bychom měli bojovat stejně radikálně již v našem srdci je, protože smilstvo a cizoložství v našem srdci je pouze začátkem toho, než se to projeví na venek. Předtím, než pozvete kolegyni z práce na kávu, zatímco doma čeká vaše manželka, jste již dávno si založili ve svém srdci. Předtím, než se probudíte vedle někoho, kdo není vaším manželem nebo vaší manželkou, jste již dávno se rozhodli pro tyto věci ve vašem srdci. Předtím, než uděláte to či ono fyzicky, jste to již dávno vykonali mnohokrát před obrazovkou vašeho počítače. A to je, proč pán Ježíš říká, Musíte pokušení a hřích zastřihnout v jeho zárodku. Nesmíte nikdy zkoušet, jak daleko ještě můžu zajít, než zřeším. Jak daleko ještě můžu zajít před tím, než padnu. Jak daleko ještě můžu zajít před tím, než to bude skutečné cizoložství. Nebo smilstvo. Nebo cokoliv jiného. Pane říká, pokud to děláme v naší mysli, v božím standardu již řešíme. A teď, kde potřebujeme činit pokání, teď, kde se potřebujeme vypořádat s tímto říchem. Jaký máte mít postoj vůči věcem, které vás svádí? I kdyby to bylo to nejcennější, co máte, i kdyby to byla vaše ruka, i kdyby to bylo vaše oko, jaký máte mít postoj, bratři? Podívejte se do toho textu a podívejte se na to, co říká Ježíš. Výjmi a orhoď, utni a orhoď. Jakoby nestačilo si vydloubnout oko, Přemýšleli jste někdy o tom? Když si vydloubnete oko, proč byste ho ještě museli zahazovat? Když si uříznete ruku, co ta ruka udělá? Co co vám udělá, když bude ležet u vašich nohou? Ona se nemůže sebrat a, a jít a, a hřešit a, a šahat na někoho, na koho by neměla šahat. Proč by nestačilo jenom si výmout a jenom uříznout? Proč Pán Ježíš ještě říká a ještě jí vem svojí levačkou a ještě jí zahoď daleko? Protože chce zdůraznit. Že musíme jít do všech možných extrémů v boji s hříchem. Že musíme aktivně bojovat, aktivně vykořišťovat hřích v našich životech. Náš postoj by neměl být udělat jenom to nejmenší, aby si neřekl. Náš postoj by měl být udělat cokoliv, co je v našich silách. A ještě o krok více. Proč? Protože si uvědomujeme, jak zákeřné a nebezpečné tyto věci jsou. Protože si uvědomujeme, jak, jak rychle naše srdce mohou být zatvrzená, když se nevypořádáme s hříchem. Muži, bratři, nezažili jste to i ve svém životě? Když jste nečinili pokání? Když jste dál šli po té cestě, po které jste neměli jít? A jediné, co jste cítili, bylo, jak vám je více a více a více jedno, co říká Boží slovo? Jak je vám více a více jedno? Co se stane, až se to provalí? To je znamení toho, že nečiníte pokání. To je znamení toho, že vaše srdce vaším hříchem jsou zatvrzována. Jenom proto, abyste se potom jednoho dne dozvěděli, že myslíte na jinou ženu a že jste připraveni se rozvést. A že jste připraveni opustit své děti. A že jste připraveni jít tím či oním směrem. Přátelé, to je proč je smrtelně důležité, Brát na mysli a ke svému srdci a aplikovat a činit přesně to, co Pán Ježíš Kristus říká. Ano, všichni rozumíme tomu, že se jedná o problém v srdce. Ano, nikdo neříká, že nejdeme napřed do srdce, ale Pán Ježíš tento moment ukazuje. Je zde i ten aspekt praktického života. Já jsem vám to řekl v minulosti a řeknu vám to i dnes. Jsou lidé, kteří zápasí a kteří následují učení Pána Ježíše Krista ke slávě Boží. A vy se můžete podívat na jejich život rok poté, dva roky poté a vidět, jak jsou svatějšími, čistějšími, protože Pán Bůh proměnil jejich srdce, protože Pán Bůh požehnal jejich poslušnost a jejich úsilí o svatost. A potom máte muže a pravděpodobně i ženy, na které se podíváte rok poté, dva roky poté, tři roky poté a vidíte, jak jsou věci ještě horšími. V čem je rozdíl? Protože ten druhý bratr řekl, víš co? To jsou jenom fyzické věci. To jsou jenom věci, které jsou navenek. My se musíme napřed zaměřit na naše srdce a v důsledku se nenamě, nezaměřili ani na to venkovní, ani na to vnitřní a jenom dále a dále jdou svojí další cestou. A, a přátelé, my, my bychom mohli dávat jeden příklad za druhým, ale to, co je důležité v tento moment, je zmínit, všimněte si toho, co Páneží říká, je pro tebe lépe. Jestliže tě tvé pravé oko svádí, jestliže tě svádí tvá pravá ruka, vyjmi orhoď, ucni orhoď. Nebo je pro tebe lépe, je pro tebe lépe, je pro tebe lépe. O co si myslíte, že pánu Ježíši jde v tento moment, kdy říká, je pro tebe lépe. Myslel by si někdo z nás, že Pán Ježíš chce skazit vaše životy, že Pán Ježíš chce to nejhorší pro vaše životy, že Pán Ježíš je tím Bohem, který vás chce napasovat jenom do nějaké starověké formy, která je dnes už dávno přežitá a chce, abyste měli svůj nejhorší možný život na této zemi a že Ježíš a Bůh a Duch Svatý nebudou šťastní do, do té doby, dokud nebudete naprosto skroušenými a naprosto smutnými a naprosto, naprosto zničenými? Ne. Pán Ježíš říká, udělej tyto věci, neboť je pro tebe lépe. Pro váš život je lépe, pro vaše manželství je lépe, pro vaše děti je lépe, pro lidi kolem vás je lépe, pro boží slávu je lépe, když budete činit pokání. A tady je ten paradox. Paradox je, podle božího standardu, že je lepší být zbožným mrzákem, který přišel o ruku v boji proti hříchu, než zdravým hříšníkem, který s hříchem nikdy nebojoval. To je ten paradox. Je pro vás daleko lepší, abyste byli zbožnými mrzáky než zdravými hříšníky. Je pro vás daleko lepší vyhodit počítač, je pro vás daleko lepší odstřihnout internet, je pro vás daleko lepší zbavit se chytrého telefonu, je pro vás daleko lepší změnit práci, pokud to potřebujete, než mít všechny tyto věci a být skažený a zatvrzelý ve svém srdci a na konci vašeho života mít život, který neoslavil Boha. A pán Ježíš klade důraz na tyto praktické kroky. Výjmy, ucni, nejenom to, ale také orhoď. A to je to, co mi potřebujeme dělat i dnešního rána. Nenechat místa pokušení. Odříznout ho hned v samém zárodku. Muži, bratři, já vás vyzývám na tomto místě, jménem pána Ježíše Krista, nekoketujte s hříchem. Neschovávejte si hřích ve svém srdci. V naději, že na to nikdo nepřijde, a že to nikdo nevidí a že vám to nic neudělá. Muži, bratři, neflirtujte s hříchem ve svém životě, ale bojujte. Vy i já máme hřích nenávidět. Vy i já jsme voláni k tomu, abychom hřích z Boží milosti rozdrtili již v našem srdci. Vy i já jsme zodpovědními za to, jestli hřích budeme pěstovat, anebo jestli ho vykořeníme jako plevel. Spasení závisí pouze a jedině na pánu Ježíši Kristu, ale vaše posvěcení je i vaší prací. My nemáme dát hříchu žádný prostor v našem životě. John Owen. Znáte Johna Owena? Jestli ne, tak byste se s ním měli seznámit. Je již mrtvý, je u pána, ale potřebujete číst jeho knihy. A on říká ten velice slavný citát. Já přešu ještě dvě věty, které říká před tím citátem, který znají naprosto všichni. Jeho otázka je, a to je jeho otázka pro vás dnešního rána, zabijíte hřích? Zabijíte hřích? Je to vaším každodenním zvykem zabíjet hřích? To, je, to jsou slova Johna Ovena. Dokud žijete, potom nezanedbávejte ani jediný den tuto pravdu, tuto skutečnost. A nyní ten citát. Zabíjejte hřích nebo hřích zabije vás. Muži bratři, zabíjejte hřích nebo hřích zabije vás. Zabíjejte hřích nebo hřích zabije vás. A ta otázka, která je s tím spojená, je, dobře, kazateli, chci zabíjet hřích. Jak to mám dělat prakticky? Já jsem rád, že se ptáte. A určitě, kdybyste se zamysleli, tak přijdete na daleko lepší příklady, než které pro vás mám dnešního rána já, formou závěru tohoto kázání, ale, ale v první řadě, ne jako, jako forma nějaké křesťanského, to, co vždycky říkáme a to, co vždycky musíme říct, ale protože je to pravda, zůstávejte v písmu. Pokud chcete zabíjet hřích, potom musíte zůstávat v písmu. Všimněte si žalmu jedna. Žalm 1, první a druhý verš. Blahoslavený je muž, který nežije podle rady ničemu, na cestě hříšníků se nezastaví a v zasedání posměvačů neusedne. A přátelé, v kontextu toho, co říká Pán Ježíš Kristus, my bychom mohli dodat, který nerozjímá, který nepřemýšlí, který nesytí svou mysl věcmi, které zbuzují chtíč pro cizí ženy. Blahoslavený je muž, který nežije podle radě ničemu, na cestě říšníků, se nezastaví a v zasedání posměvačů neusedne a v kontextu dnešního textu, který nerozjímá a nesytí svou mysl věcmi, které vzbuzují chtíč pro cizí ženy. Všimněte si ve druhém verši ale. Čím tedy sytit svou mysl? Čím sytit své srdce? ale oblíbil si hospodinu v zákon a nad jeho zákonem rozjímá ve dne i v noci. Namísto toho, aby přemýšlel o říšních věcech, tak přemýšlí o svatých věcech. Namísto toho, aby nechal svou mysl běžet k věcem, které znesvěcují, upíná svou mysl na to jediné, co jeho mysl posvěcuje a to je boží slovo. A ta otázka pro vás, bratři, je, jak chcete být. Kde chcete být za rok ve svém životě? Kde chcete být za pět let ve svém životě? Jak chcete předstoupit před vašeho Boha jednoho dne, jaký chcete zanechat odkaz vaším dětem, jaký chcete zanechat odkaz lidem ve vašem sboru a lidem kolem vás. Muž, který nejde za Bohem, který miluje a uctívá sebe, plánuje, kdy bude moci dychtit. Plánuje, jak cizoložit ve svém srdci. Ale na druhé straně je muž, který miluje a touží uctívat Boha a takový muž, muži bratři, plánuje, jak skrze slovo směřovat své srdce s božným směrem. Je to muž, který cíli vědomě se vyhybá nebezpečným situacím a je to muž, který utíká, kdykoliv je pokoušen k tomu, aby cizoložil byt jen v jeho srdci. Neutíká pouze jako Josef, když po něm šáhne potifarová manželka a chce ho svést, ale kdykoliv po něm šáhá jakákoliv jiná žena v jeho srdci, tak bere nohy na ramena a utíká do schrány a skrýše Božího slova. A nejenom, že si říká, nesmím si zoložit, nesmím si zoložit, že není zde žádný ružový velbloud, není zde žádný růžový velbloud, není zde žádný růžový velbloud, a to jediné, na co myslím, je ružový velbloud ale do Božího slova, přemýšlí o Božím slovu a z Boží milosti, Boží slova, Boží pravda vytěsňuje cizoložné a další říšné myšlenky z jeho života. Ta druhá věc, kterou bychom mohli zmínit formou aplikace, krom toho, co říká Pán Ježíš Kristus, zbavte se všeho, co by vás vedlo k hříchu, je za druhé modlete se. Já bych dnes podruhé druhé citoval Johna Owena, který říká, pokud nebudete setrvávat na modlitbách, potom budete setrvávat v pokušeních. Muži, bratři, jste pokoušeni? Jste pokoušeni? A možná v jiné formě, možná jiným způsobem, než v té, o které mluvíme dnešního rána, až jste pokoušeni. Může to být kvůli tomu, že nesetrváváte v modlitbách? Pokud nebudete setrvávat na modlitbách, potom budete setrvávat v pokušeních. Naší každodenní modlitbou musí být, říká Owen, Bože, zachovej moji duši a ochraň moje srdce na všech mých cestách. Když jdete do práce, Bože, zachovej moji duše, ochraň moje srdce na všech mých cestách. Když jdete na nákup, Bože, zachovej moji duše, ochraň moje srdce na všech mých cestách. Když jdete online, Bože, zachovej moji duši a ochraň moje srdce na všech mých cestách. To je to, co pán Ježíš učil své učedníky, jak se mají modlit Matoušovi 6.13. Neuvod nás do pokušení. Když se modlíte za svou ženu ráno, než jde do práce, ráno, než jde někam se svými kamarádkami, Bože, pomož mé ženě, pomož mé dceři, pomož mému synu, aby nebyli uvedeni v pokušení. Žálm 119.37, to je to stejné v bledě modrém. Odvracej mé oči, se modlí žalmista. Odvracej mé oči, abych nehleděl na klam, na své cestě mě obživ. Bože, pomáhej mi, aby když přijdou některé věci před můj zrak, před můj fyzický zrak nebo před můj duchovní zrak, Bože, pomož mi je odvrátit. Pán Ježíš řekl svým učedníkům v Gecemanské zahradě, v čase daleko těžší zkoušky, než někde na ulici nebo na plovárně. V Lukášovi 22. kapitole 40. verši modlete se, abyste nevešli do pokušení. Rozumíte tomu? Učedníci jsou s pánem Ježíšem Kristem v Gecemanské zahradě těsně před tím, než přijde Jidáš, který přivede chrámovou stráž, aby Ježíše zatkli. A co říká pán Ježíš? Co mají dělat, aby neupadli do pokušení? Co mají dělat? Jaký je Ježíšův recept? Modlete se. Modlete se, Bože, neuvedná nás Modlete se, Bože, odvrať mé oči. Modlete se, Bože, zachovej moji duši a ochraň moje srdce na všech mých cestách. My bychom mohli pokračovat dál, uzavřete smlouvu se svým zrakem, jako to udělal Job. Job, 31. kapitola, první verš, on říká, se svýma očima jsem uzavřel smlouvu, jak bych se mohl zadívat na panu. To, co říká Job je, já jsem uzavřel smlouvu se svým zrakem, já jsem uzavřel smlouvu s Bohem, že se ani nepodívám s chtíčem na ženu, která není mojí ženou. Muži, bratři, uzavřeli jste smlouvu se svým zrakem? Uzavřeli jste smlouvu se svýma ušema? Uzavřeli jste smlouvu se svýma rukama? Usilujete o to, abyste jednoho dne mohli být mužem jedné ženy, Což znamená, že ve svém srdci máte prostor pouze pro jednu ženu. Vaši buď budoucí manželku nebo vaši stávající manželku. Budoucí manželku míněno, pokud jste svobodnými. Jak bychom to dál mohli aplikovat? Co jsou další nápomocné věci? Jak zabíjet hřích? Manželé a manželky. Naplňujte své manželské povinnosti. Věděli jste, že jako manželé a manželky máte manželské povinnosti? A věděli jste, že písmo nikde neříká, že vaší manželskou povinností je dělat nárobí a vysávat, ale že písmo velice jasně v prvním listu korinským v 7. kapitole, 3. 4. 5. verši mluví o této manželské povinnosti. Muž, míněno manžel, ať plní své manželce, čím je jí povinen. Čím je jí povinen? Utřít prach, opravit poličku, naplnit auto a dát mu vždycky plnou, plnou nádrž, aby mělo dost benzínu? Muž ať plní své ženě, čím je povinem, a stejně žena svému muži. V pátém verši neodpírejte se navzájem, aby vás pro vaši nezdrženlivost nepokoušel satana. Vy, když se podíváte do toho kontextu, tak je to kontext manželské intimity. Vaší povinností je intimně uspokojit svoji ženu anebo svého manžela. Vaše tělo, říká poštol Pavel ve stejné pasáži, nepatří vám. Pokud se upíráte svému muži, pokud se upíráte své ženě, jak se pak za ně chcete modlit, aby nebyli pokoušeni, když jsou pokoušeni k tomu, aby měli to, co mají dostat a získat radostně, bez výčitek, bez manipulace v manželství. Možná si řeknete, ale já jsem svobodný, a nemám manželku a manžela a nemůžu jít za manželem a manželkou, když jsem pokoušen, aby uspokojili mé, mé, touhy, což s tím. A moji odpovědi, a věřím, odpovědi písma by bylo slušte Kristu. Naplňujte svou mysl Kristem, nebuďte zahálčivými, nebuďte línými. Lenost je semeništěm říchu. Služte Kristu do roztrhání těla. A já bych doufal, že v takový moment nebudete mít ani myšlenku na cizoložství že kolik z vás znovu a znovu vydává svědectví o tom, že to, kdy přichází pokušení, to, kdy přichází hřích, je, když nemáme co dělat, když jsme zahálčivými, když jsme línými, když nemáme do čeho šťournout, tak jdeme a začneme dělat hlouposti a proto pokud jste svobodnými vaše mysl a srdce, by měla být a musí být nasměřována na Krista, na službu církvy a měli byste sloužit do roztrhání těla jednoduše proto, abyste neměli čas na hlouposti. Ale ze všeho nejvíc, ze všeho nejvíc, tak jak říká Spurgeon, hleďte na kříž. Spurgeon říká, pohleďte na kříž a nenáviďte svůj hřích. Pohleďte na kříž a nenáviďte svůj hřích, protože právě máš hřích na něj přibyl vašeho milovaného Krista. Pohleďte na kříž a zabíjejte hřích, protože síla Kristovy lásky vám dá sílu usmrtit vaše sklony hřešit. Přátelé, jak bojovat s hříchem? V první řadě. Pohleďte na kříž, pohleďte na Krista, který byl proboden na ukřižován pro vaše hříchy. Proč bychom dále pokračovali v hříších, které stály našeho drahého spasitele, jeho života, které stály našeho drahého spasitele, to, že na něj byl vyléván boží spravedlivý hněv, ne pro jeho hříchy, ale pro naše hříchy. A muži, bratři, pokud se potřebujete něčeho zbavit ve svém životě, Udělejte to dnes, nečekejte na další den. Muži bratři, pokud potřebujete pomoc, vyhledejte ji dnes, ne zítra, ne za týden, ale nyní. A pokud váš Duch Svatý usvědčuje z vašich říchů je dnešního rána, činte pokání dnes, v tento moment. Dejte věci do pořádku mezi sebou a Bohem, dejte věci do pořádku mezi sebou a, a, a svou manželkou a svým manželem. A to je jak? bychom měli a musíme reagovat na to slovo, které dává Pán Ježíš Kristus. Přátelé, pokud nejste znovu zrozenými, pokud z dnešního rána slyšíte toto kázání a neznáte Krista, nejste znovu zrozenými, tak to, co já bych rád zmínil, je, že ať už jste byli kdekoliv ve svém životě, ať už jste se ve svém životě dopustili čehokoliv, ať už skutkem nebo myšlenkou, ať už svým tělem nebo ve své mysli, nespoléhejte se na svou vlastní spravedlnost. Nespoléhejte se na to, že jednoho dne před Pánem Bohem, až vás bude soudit stvořitel nebe a země, bude stačit to, že jste byli lepšími než vaši rodiče, než vaši kamarádi, než vaši sousedé, ale utíkejte ke Kristu, přijďte ke Kristu a přijměte jeho spravedlnost. Buďte obmytí jeho krví, od svého hříchu. Izajáš, 1. kapitola 18. verš nám říká, a vám říká dnešního rána, jsou-li vaše hříchy jako šarlat, zbělají jako sníh. Jsou-li rudé jako purpur, budou jako vlna. Není žádný hřích, kterého byste se mohli dopustit, který by pán Ježíš Kristus neměl moc odpustit. Přijďte ke Kristu. 1. Janova, 1. kapitola 8 a 6. verš nám říká, řekneme-li, že žádný hřích nemáme, klameme sami sebe a pravda v nás není, jestliže své hříchy vyznáváme. Jestliže přijdeme v pokoře k Pánu Ježíši Kristu a své hříchy vyznáváme a připouštíme a prosíme ho o opuštění, jaká je jeho reakce, on je věrný a spravedlivý, aby nám hříchy odpustil a očistil nás od každé nepravosti. Řekneme-li, že jsme nezřešili, děláme z něj lháře a jeho slovo v nás není. Ať už jste kdekoliv, ať už je váš hřích jakýkoliv, nedělejte z Boha lháře. Vyznejte své hříchy, dejte věci do pořádku, žijte čisté životy, odejděte z tohoto místa jinak, než jste na něj přišli. Usmíření s Bohem, svatějšími a s novým rozhodnutím toho oslavit Boha nejenom tím, co dělám navenek, ale především tím, co se odehrává v mém srdci. Pane Bože Otčenáš, my víme, že posvěcení je i naším úkolem. My víme, že je i naší zodpovědností. My víme, že jsme voláni k tomu, abychom bojovali s hříchem. My víme, že jsme voláni k tomu, abychom hřích zabíjeli. Že jednoho dne budeme vykazatelnými i jako znovu zrození lidé, jaký postoj jsme měli vůči hříchu. A bože, možná dnešního rána zde někdo více zápasí se špatnými myšlenkami ohledně intimnosti a, a někdo jiný s tím možná problém nemá, ale, ale jeho mysl ubíhá jiným směrem a, a zápasí ve svém srdci s jiným říchem. Bože, my tě prosíme o to, aby si se k nám sklonil a aby si dal, že tvé slovo bude živé i dnešního rána v našich srdcích, že pronikne do rozdělení kostí a morku, že pronikne do rozdělení ducha a duše a prosíme tě o to, aby si nás dnešního rána buď posbudil, kde potřebujeme mít pozbuzení, anebo usvědčil, kde potřebujeme být usvědčeni. Bože, nechceme být farizej. My vidíme, jak, jak, je ti odporná vlastní spravedlnost. My vidíme, jak je ti odporné, když se člověk spolehá na svou vlastní spravedlnost, jak je ti odporné jenom nějaký vnější náboženský život. Bože, my toužíme potom mít čistý, jedinečný, hluboký vztah s tebou a my víme, že pokud hřešíme v našem srdci, tak to není dost dobře možné. Už děkujeme ti za to, že jsi nás zachránil v Kristu. Děkujeme za to, že před tebou v nebesích jsme již plně, dokonale, spravedlivými a tuto spravedlnost, kterou nám vydobyl Kristus, nám nikdo neodebere. A děkujeme za to, že i v procesu posvěcování na této zemi nejsme sami, že nám dáváš své slovo, že nám dáváš Ducha Svatého, že On nás posiluje, kde potřebujeme posílit, pozbuzuje, kde potřebujeme pozbudit, usvědčuje, kde potřebujeme usvědčit že je to skrze jeho moc a skrze jeho sílu, kde můžeme dorůstat do tvé podoby. A tak, Bože, prosíme tě o to, abychom jako jednotlivci, jako sbor mohli být více jako ty pro tvoji slávu a pro dobro lidí, kteří jsou kolem nás i v tomto společenství. Za to tě prosíme ve jménu Pána Ježíše Krista. Amen.